Takže dneska se ukážeme, jak se kradou na našem serveru NorRP luxusní auta. Musíme dojít na tajnou lokaci, vydáme tady cápkoj, dáme Ečko, promluvíme se s tím, vybereme možnost zahájit krádež vozidla. Vozidlo se nám ukázalo GPS, takže my se tam rychle dostaneme. Tak, jsme tady. Takže tady máme to luxusní auto, to vypadá na nějaký Ferrari, nebo něco takového. Taky něco takového způsob, takže přijďme k němu. Vozidlo je samozřejmě zamčený, takže potřebujeme na to šperhák. Přejdeme k tomu, dáme odemknout a musíme si dát na první pokus hlavně. Teď jsem to posral, takže u mě už dvojí policajti, že tady se něco děje nelegálního. Takže teď už jsou na cestě. Já jsem teď doemknul. Takže policajtům se ukázala dávno už 10-16 luxusního vozidla. Takže aktuální chvíli už vidí i GPS-ku vozidla, kde teď jedem, takže musíme opravdu rychle, aby nás něco stali. PDčka po celou dobu, co jedete na místo předání do... PDčka po celou dobu, co jedete na místo, tak vidí, kde jste přímo. Takže musíte opravdu být rychlí, aby vás nedostali. Takže já už jsem tady. Dojel jsem na místo, teď tady zahnu. Tady máme, kde to máme dát, takže přijedeme. Zatrubíme. Dostaneme 5000, teď jsme maximálně mám pocit, je z toho 10 000, někde okolo 10 000, když to nedobouráte. Takže doufám, že toto video se vám líbilo, mějte se krásně a na serveru čus.